Teda ano, jak to děláš, že ti tak pěkně snáší? Mám zdravý slepičky. Dávám jim chicken coli. Chicken co? Nechci jim dávat žádnou chemii. Ne, ne. Žádná chemie. Chicken coli jsou speciální přírodní probiotika pro drůbež. Díky nim nejsou nemocný a víc mi nesou. A stojí jenom 180 korun balení. Aha, to zní rozumně. Víš, probiotika jako chicken coli posilují zdraví slepic přirozeně, na rozdíl od umělých antibiotik, které se používají až při nemoci. A opravdu to funguje? No jasně. Moje slepičky jsou od používání chicken coli zdravější a jak jsi všimla, snášejí více vajec. A vyplatí se to? Ty víš přeci nejlíp, jak je smutný přijít o slepičky po všítý práci. Víš co, ano, zkusím to. Skvělý rozhodnutí, Berto. Uvidíš, jak se ti zlepší chov. Ano, díky, že jsi mi to vysvětlila. Za nás tohle nebylo. Chicken coli. Pro zdraví a štěstí vašich slepiček. Objednat můžete na www.drubežčervenyhradek.cz.